Přátelé, zdravím vás, tady Maťo Mišík, je tady další díl Kytarové zbrojnice. Ten díl je pro mě speciální, protože tady mám svého dlouholetého kamaráda, spolužáka ze školy a tak dále, spoluskejťáka Honzu Humulu z Vohnout. Čau, kapela Vohnout. Vohnout, hele Honzo, mám radu, že jsi přijal pozvání do tohle dílu. Konečně mám šanci vyspovídat tě, na co vlastně hraješ a tak. Na co se můžou diváci těšit dneska? No já bych chtěl vlastně, protože mám spoustu kytar, spoustu aparátů, chtěl bych mluvit jenom o to, co je pro mě teďkon gro, a to je koncertní aparát, koncertní kytary, koncertní pedalboard a vlastně pár věcí kolem toho, které jsou možná zajímavé. A nezapomeňte dokoukat video do konce, protože na konci vás čeká soutěž a můžete vyhrát parádní ceny od našich partnerů, takže sejdeme se na konci. Jedem. Hele tyjo, Honzo, to je vtipný, že my se vlastně známe strašně dlouho, že jo? My jsme spolu studovali, ale vtipnější je, že jsme ještě předtím spolu skateovali. Kdy já jsem Honzu poznal někdy v 8 ráno na úrampě na výstavišti, kdy jsem tam trénoval sjíždění úrampy. Pak tam přišel takovýhle týpek, tyjo, prostě se skatem. A to jsme se poznali, no. A pak vlastně jsem přišel do prváků a ty jsi tam byl. A říkal, tyhle, nazdar. No a od té doby jsme drhli kytary. Honza začal dřív a já jsem pak hledal. No ale pozor, zajímavá záležitost. Já jsem začal úplně jinak a první člověk, který mi kdy ukázal pentatoniku, jsi byl ty. Protože tehdy jsem začal brát lekce od Pavla Skály z ETC a byl jsem o krok napřed. To bylo úplně jako sci-fi pro mě. Někdo hraje pentatoniku, něco, co prostě zní geniálně. A do té doby a od té doby hraješ pořád. No já jsem předtím drhnul bariky jenom. Hele, tak jo, tak jdeme to. Tak jdeme to, jo. Takže tady máme první část, jsou kytary, tak co to třímáš ve svých rukách? Třímám v sobě, u sebe nádhernou starou kytaru Gibson Les Paul Deluxe z roku 1979, kterou jsem na ostro, já jsem pár kytar koupil jako přes internet, čili člověk se to neosahá. A tady jsem sledoval jednoho takového obchodníka s kytarama, který měl zajímavý kusy. A na férovku jsem si to nechal poslat z New Yorku, aniž bych si tu kytaru vyzkoušel, takže to je vždycky riziko. Ale u takových kusů já mám člověk, že se mám pocit, že se nikdy jako nesplete. Takže jsem vytáhl jako z krabice tady asi po měsíci, jako kdy ta kytara šla. Jsem vytáhl takovouhle kytaru, která je vlastně o 3 roky mladší než já. Tyjo, si to představ. A prošla takovou trošku revizí, protože jsem se chtěl podívat dovnitř, tak jsem jí dal kytaráři Jardovi Janeckýmu, od kterého mám taky kytary. A zjistili jsme, že vlastně ty snímače P90, který tady mám, už jako nemají původní dráty v sobě a že tam byly nějaký zásahy. Ale myslím, že ta kytara jako je původní jinak a že prostě má vynikající zvuk. Já jsem hrál dřív na Telecastery. To mě právě zajímalo, že jako jsi byl si telecastrovej a najednou prostě Les Paul, tyjo. No já jsem si hele prošel etapou různých kytar. Úplně na začátku jsem začal na Diamantce, která je vlastně takovýhle tvár, že jo. Ještě vlastně na základní škole někde v 80. letech. Počkej, Diamantka, základní škola. Já jsem ji od tebe potom koupil, kamaráde. Ty jsi ji ode mě koupil, že jo? To byla moje první elektrická kytara. A jelikož za komunistů tady vlastně nešli sehnat jiný kytary, a to byl takový top, ale ty kytary jsou super. Já jsem si pak po letech pořídil znova. A ta kytara má jako, on to vlastně není Gibson, že jo? No, oni to dělali podle Les Paula, ale ono to má nahoře normálně smrkovou desku. Údajně se ta smrková deska používala z odpadu klavírů, jako Petrov, který se vyráběli z té horní desky, tak se to použilo nahoru. Takže on ani nemá ani jako gibsonářský zvuk, je to takový hybrid prostě Fendera a Gibsona, jo. Takže snímače jsou jakoby původní, ale vlastně už nějaký takový. No jako jsou to jako P90, ale nějaký zásah. Cívky tam jsou původní, ale ty dráty, co vedou potom tady, ty spojnice jsou jiný, jako bylo vidět, že už je to přepájení, což nevím, jako jestli má vliv na zvuk, ale spíš ne. Hele, teď se tě zeptám na takové věci, jako trošku ke stylu hraní s touhle kytarou. Jak to máš, používáš jako hodně volumpoťáky a vůbec jako pracuješ s těma korekcema? Absolutně. Já vlastně jsem příznivcem toho, že největší vlastně podíl toho všeho by se měl odehrát na kytaře a ne potom v těch krabičkách. Takže já neustále, když hraju na koncertě, tak neustále pracuju s volume. Jo. Nikdy vlastně nejsem úplně naplno, to jenom když hraju sola, ale většinou jako jsem jdu na doraz a trošičku na zpátek a on se ten zvuk trošku vyčistí. A já celý koncert
furt prostě každých 20 vteřin mám ruku jako na volume, jo, jo. A už musím mít na to takový fíle, já vlastně jsem hrál na toho Telecastera svýho. A měl jsem to poslepu prostě. Tak jsem tam šáhl a hned jsem byl na tom svém zvuku. A najednou jsem měl Les Paula, který měl prostě tady strašně čudlíků. A než jsem se v tom vlastně vyznal jako pocitově, tak jako mi to trvalo, no. A to novou clonu používáš? Jako... Hele, používám, ale minimálně. Já prostě, my nejsme typ kapele, kde bych si vyhrál se zvukem, jako mi tam prostě, já tam no, jasně, mastím jo. Furt prostě nějaký kila, tady to. Ale zaujala mě jedno takový video na YouTube od Johna Bonamassi, jako úžasného kytarista, který hraje jako na Les Pauly hodně, že jo, to je taková no, jasně, jeho, jako, takový grow. A má na tom videu vlastně, ukazuje, že všeho dosáhne těma poťákama. Veškerých prostě své škály, jako on celý své používá krabičky, ale říkal, že by si poradil bez toho. A ukazoval všechny možné kombinace tónových clon a volume a snímačů a jako bylo to perfektní. Jako od krásných čistých zvuků po medový jazzový zvuky až prostě jako nabušený rockový zvuky. Takže ta kytara jako oproti třeba tomu Telecasterovi, který jsem používal 15 let, jako který byl vyhraněný prostě. Má vlastně širší jako... Má širší rejstřík. Jediný, že to je taková trošku, ono má jako tlustší zvuk, nemůžu ty kytary střídat vedle sebe, ale je to taková dámička do toho tele, já jsem řezal prostě, hlava nehlava. A tady prostě musím být jako citlivější trošku. Jasně, jasně. Vidím, že tam máš nějaký ty černý graftikový kameny na tom. No, tak člověče, do toho jsem nesahal. To je možné, že tam už, že to byl nějaký zásah přede mnou a to jsem si všiml až teď. Já jsem si to tak rezavý všechno. A to je nic dálky. No, tak nám ještě teďka ukáž tu druhou kytaru, který si mluvil. Tady to je moje backupová kytara teďkon. To je vlastně největší hybrid, co jsem kdy měl. Protože mě se hrozně líbí jako Telecastery, jako jak vypadají prostě designem, miluju design a prostě se mi to nějak líbí. Zároveň jsem chtěl mít jako Stratocastera. Tak jsem si nechal sestavit od Ondry Lišky kytaráře takovouhle kytaru, což je hybrid v tom, že to je tělo Telecastera. Ale všechno ostatní je jako Stratocaster, čili stratocasterský zvuk, takový ten jedovatý prostě štiplavý zvuk. Snímače Van Zanty, jediná kytara se světlým hmatníkem. Všimněte si, že nemám poťák na tónovou, jako tónovou clonu. Používám jenom volume. Ideálně by jsem si vystačil prostě kytara, jeden snímač a volume. A já bych byl úplně svobodný. Já vlastně nepotřebuji moc jako kombinovat. Ale co je důležitý, když už jsem mluvil o tom, že třeba tady ten ty P90 mi vrčejí na koncertech. Tady mám single u téhle kytary, ale... A ještě bych možná jenom zmínil zajímavý, že je otočený v obráceně. Je otočený v obráceně, to máš ale dobrý postřeh, protože já jsem měl toho původního Telecastera od Ondry Lišky taky, na kterýho jsem hrál, tak jsem měl obrácený snímač. Normálně je natočený takhle. A Ondra mi ho dal v obráceně z toho důvodu, že vlastně mám konkrétnější basy a nemám tak pichlavý vejšky. A vlastně jsem si to nechal dát i na tuhle kytaru. Ten rozdíl není tak zásadní, ale prostě ty to poznáš, je tam. No. Já to cítím prostě. A vlastně jsem řešil, že mi ty kytary vrčej prostě tím, jak to jsou singly, tak jsme to s Ondrou vyřešili na tady těch kytarách tímhle způsobem, že mám tady jako další cívku, což vlastně mi vytváří jako humbucker. Jakoby humbucker, ale ta jedna nehraje. Ale ta jedna nehraje, falešná, jenom sbírá brum. A dokonce jsme zvažovali o variantu, že bych tam měl, že bych si to mohl přepínat jako. Jo, že bys jí no, odpojil. Ale jako. My jsme pak porovnávali, jestli vlastně tím, že tam je ta druhá cívka, jestli to o něco přijde zvukově. To mě zajímá. A hele, jsou to takový blechy, které já nikdy neřeším. Že ten benefit toho... Ten benefit je toho velký, že já vlastně někdy, teď jsme měli turné a já na dvou koncertech hrál na tohle, protože tady ta kytara tak vrčela, že to prostě nešlo. A někdy to jde, že jo, někdy se hlídá, že si to stahuješ mezi písničkama nebo mezi no, vyhrávkama, jasně. Ale prostě někdy to vrčí tak, že to osolíš a místo prostě sola slyšíš. To je pak to fakt, pak přesně to se nedá, si no. Říkáš jako zlatý kompromisy. A víš, co je nejhorší na tom? Nejhorší je, že ti to tak bere soustředění, no, jasně, no. Že děláš strašný chyby, protože furt musíš myslet na to, jak prostě s tím pracovat a prostě děláš boty, které normálně neděláš. A ty ještě, že jako tím, že jako zpíváš, to vlastně potřebuješ mnohem víc. No ale já vlastně tím, jak musím mít nacvičený všechno, já cvičím i to, kde přepínám pedalboard, no, v jakém místě a jak si stahuju co. Choreografie. Normálně je to celá choreografie, protože já nemám uspívání čas jako čumět pod sebe. Takže to mám jakoby na noze takhle jenom na to a mám třeba vychytaný jako na poslední jako notu, prostě nebo čtvrtou notu přepínám, že jo, ostrý zvuk do refrénu, že jo.
nebo naopak někde vyskakuju z refrénu, přepnu zvuk a hraju až jako druhý kilo, nehraju to první, že jo, aby tam prostě... Mám dokonce písničku, kde mám zkreslený zvuk a přepnu ho, ale přiznám to, jako, že ten zvuk udělá jo. a není tam, ale jako přepínám to na dobu. Hele, líbí se mi název, to jsi vymyslel sám. Ne, to vlastně s tím, to jsem tam měl už od Ondry Lišky, Fernet, jako Fender, že jo, ale je to Fernet. A ne Stratocaster, ale Zvratkocaster. Takže to je Ondrův... to je Ondrův výmysl. Já vlastně to původní tele už jsem dostal takový, že to tam mělo tady to. To je super. A Ondra Lička vlastně vyrábí tím způsobem, on většinou nedělá krky. On ty krky koupí, a, nebo koupí i tělo a složí tu kytaru, ale taky často jako to tělo udělá. Takže on má nádherný kytary. A já vlastně bych na ně hrál, ale jenom pak jako jsem si chtěl vlastně zkusit Les Pauly, ale chtěl jsem mít prostě starou kytaru, jako vždycky jsem potom toužil. To jako... Ještě mi řekni, ta cívka to funguje jenom na ten jeden snímač nebo na všechny? Cívka funguje jenom na ten kobylkovej. No. Protože no, vlastně tam ty já ani skoro nepoužívám a vím, že tady ta poloha nevrčí nikdy, nevím, jak to tam je teďkon, ale nevrčej mi. Vrčel mi tady ten nejvíc, co jsem používal. To je ještě zajímavý, to říká jako celkem dost kytaristů, že každý ten snímač vlastně ty magnetismem ovlivňuje ty struny. A proto třeba některý kytaristi, kteří vlastně vědí, že používají jenom prostě bridgeový snímač, tak to dej pryč ty snímače, aby vlastně jim to nebralo. Že ten zvuk je prostě ještě jakoby dál. Což mě by se vyplatilo jako možná. Že pokud je nepoužíváš, všechno mají windy a ty magnetiky, oni ti vlastně berou jakoby nějakou energii tím magnetismem od těch strun. Je to možný. No a ve smyslu jako na vohnoutech zapnu single, teda ten jako krkovej snímač, to tak jednou, dvakrát za koncert. No, jasně. Takže bych se obešel bez něj. A ještě řekni, když jsi nechal otáčet ten snímač nebo takhle, tak to je atypický pigár, to je asi dělaný na míru. To je dělaný na míru, no, to je vyřezaný vlastně na míru. A u toho Telecastera, toho mýho, na který jsem hrál, který ve zkušebně teď kontakt, tam jsme to řešili různě. Tam byla levoruká kobylka. Jo. No pravoruká, vždycky nevím si to levoruky, pravoruky, no prostě pro ty obráceně. Pro leváky. Pro leváky, no. A takže my jsme i vybrousili jako do nich takový, jako do toho, ona tady je taková vanička, taková mistička, tak jsme tam vybrousili takovou jako prohlubek. Ono je to v tom kovu na tom Telecasteru, že? Trošku jsme to tím hledali, přizpůsobovali a hlavně mi se jednou stalo, že mi začala pískat kytara, jako snímač, jako. I když byl vyvoskovaný. A my se nevěděli, co to je, a pak se zjistilo vlastně, že tím, jak hrajou tím kovovým trsátkem, že hoblují ty hoblinky, že jo, ocelový z toho, a oni zapadávali, ten snímač měl takovou dírku tam. A zapadávali dovnitř. A zřejmě ten snímač nebyl úplně perfektně vyvoskovaný. Takže to tam někde lítalo mezi těma magnetama a pískalo. Takže vlastně jsem potom řešil to u Jardy Janeckýho, který má tu vákuovou lázeň, jo, že jo. To znamená, že to ono to fakt jako skutečně ten vosk natlačí do každý jako... Do každý skulinky, tyjo, od té doby mám pokoj zase. Jo. Ale většinou první, když si pořídím kytaru i tady tu starou, co jsem měl, tak většinou první, co udělám, že jdu snímače do vosku. Struny. Jaký používáš struny, tloušťky a tak? No hele, já člověče nevím, jestli jsem jediný, kdo používá struny 12, síly 12. No. Používám Dadaria a vlastně já jsem někdy úplně ve strunách úplně nejel, jakože bych, samozřejmě ty rozdíly tam jsou, ale já bych fakt musel hrát jinou muziku, jako aby se to projevilo. Jako u nás prostě v naší kapele se to ztratí, takže já tady ty věci moc neřeším. Nicméně jako používám 12 struny, které kladou strašný odpor. Těžko se na ně hraje, ale my tím, že já moc nehraju jako ani za složitý sola na koncertech nebo tady, to všechno mám ty backlidy a killa, tak je to pro mě daleko jako svobodnější, protože nemusím hlídat ladění. Hmm. Protože když máš tenký struny, často si vyšíš na kytary, protože my máme dvě kytary v kapele a když hrajeme unisono riff, tak jako se musím hlídat, abych se nevěšel. Takže ty 12 mi vyhovou, no a pak hraješ solo právě a máš vytáhnout strunu a koušeš se do jazyku u toho, tyjo. Takže to je velký rozdíl, no. Jak často měníš struny? Struny měním každý víkend. Protože jednak ty struny dostávám, což je velká výhoda. A za druhý, nějaký kytary, které jsou citlivý na zvuk, jsem si všiml, že jsou citlivý na kvalitu strun. U nějakých kytar se to ztratí, zejména když člověk používá hodně nakrmený zvuk a krabičky.
hodně gainu, tak se to ztratí. Ale já mám radši jako méně gainu a začnou se projevovat takový ty nuance jako starý struny. Takže já vlastně jsem si někde nechal třeba dva weekendy starý struny. A už jsem cítil, že tam nejsou ty vejšky, takový to úplně to plechový. A mám rád pak, když natáhneš ty struny. A první půl hodina jako je úplně krásně plechový zvuk. A pak je to pryč, když já mám ještě agresivní pot. Jako, takže no, to jsem právě chtěl zmínit, no, že si vždycky mě všechno zrezlí na těch kytarách. Mě všechno rezne, já mám prostě nějakou kyselost v sobě. Ještě jako mě naměřili, šáhl jsem na nějaký měřák, kde mám nějakou jako vysokou elektriku v těle. Takže já jsem byl na nějakém měřáku, kde to většinou lidem ukazuje třeba 20-30%. Já jsem tam dal ruce, udělal to. Jsi prostě nabitý. Já vrčím, mě odcházejí všechny přístroje v ruce. Tyjo. Hele, používáš nějaký čistič jako na stroje třeba? Nebo to vyměníš? Používám čistič našeho technika. Já vlastně, my jsme dospěli s kapelou do stádia, kdy před koncertem dostanu kytaru. A po koncertě ji odevzdám. Super. Veškerý servis, ten koncertní mi dělá technik. Samozřejmě mezi tím doma já si to vychytávám. Mě to baví jako ty kytary servisovat doma, tady to. Ale na koncertech se o to nestarám, takže dostanu kytaru, která je oblečená do nových strun. Jasně. Jediný, od čeho se mi ještě nechce opouštět, jsou zvukovky. Tě. Já si vždycky to rád nazvučím, i když už jako by to taky šlo, že bychom nezvučili, abych přijel rovnou na ostro. To se mi nechce. Ještě trsátka zmíníme teda. Co používáš teď? No já jsem používal Lee Hooker kovový trsátka, že jo, který vlastně jednou jsem ho dostal jako nějaký suvenýr a já to nosil v kapse a jednou jsem to prostě vytáhl a zjistil jsem, že to má specifický zvuk. Ocel na ocel prostě. No jasně, no. A je fakt, že prostě to strašně fungovalo, že ten atak na tu strunu nebyl měkký, ale že tam měl krásný takový kovový ocelový skřípanec. Strašně jsem tím ničil struny, ničil jsem tím kytary. A nakonec jsem od toho ustoupil, ale ne z důvodu, že by se mi nelíbil ten zvuk, ale že oni nevyráběli ten malý tvar, oni jsou vlastně dvě velikosti trsátek, těch základních, nebo jich asi víc, ale jsou ty větší, menší, že já používám ty větší teď, protože mám velký palce. Mám velký palce prostě a mě to trsátko tam prostě mizelo, takže já nemám moc ideální ruce na kytaru, sice jako došáhnu přes 10 oktáv se svýma velkýma prstama, ale jako nemůžu se vejít jako do těch detailních jako mravenčích akordů. Tě. A s tím trsátkem to byl boj. A tohle je teda Dunlop nějaký? To je Dunlop Ultex. Jo, jo. To je to s tím hrošíkem. Já vlastně používám taky, no, že mi přijdou pořád ještě jako mají dost brilanci. No má a má to pro mě výhodu, že ono mi hodně čouhá, že já prostě můžu jako mlátit do strun, což mě vždycky bavilo, jako že vlastně do těch strun řežeš a trefuješ se tou špičkou toho trsátka, když to tam jako jsem měl pocit, že jako mi ho čouhá tak málo, jo, že se nemůžu trefit. Já. Jasně. A jak ti dlouho vydrží trsátko? No to nevím, protože já průběžně ztrácím nebo je házím po koncertě do lidí. Ale ono jako se ohobluje, tak jako, že ztratí ty špičky, tak ho dávám do háje většinou. Ale nastal moment, kdy já jsem úplně přestal používat trsátko. A bohužel, to si pamatuju, to si hodně prstalo. A bohužel jako naše vohnoutí písničky mi to nedovolujou, ale já třeba doma vůbec trsátko nepoužíval. Pak jsem chtěl něco nahrát s trsátkem a vlastně jsem ani nemohl najít. A mně to prostě přišlo jako to, že tam není nic mezi mnou a kytarou, že jo. Najednou jsem si přišel hrozně svobodný a najednou jako vlastně je to jiný druh vyjádření, máš jiný druh tónu prostě. A přišel jsem si svobodný, ale samozřejmě nemůžu s tím dělat takový ty palmutingy a tady to. Tak jo, tak se dostáváme k další sekci a jsou aparáty. Takže představ nám tady ty svoje krásný dřevěný záležitosti. Kluci tomu říkají peřiňák, že to je můj peřiňák. Dokonce s mým logem, který já mám tady na ruce, takhle. Takže to je můj peřiňák. Já jsem vlastně, mě vždycky hrozně bylo sympatický používat české věci. Ne kvůli tomu, že bych byl nějaký nacionalista, líbí se mi to, když to někdo jako dělá na koleni. Má to vlastně úplně jiný gro, ten aparát, jiný vlastně jiný přístup, to se mi líbí, že to není ta mašinérie. No a tím, že vlastně rád používám jakoby ty české věci, tak se mi tady spojily krásný dvě značky. Jedna jsou ty Salvation Audio, což jsou vlastně takovýhle moduly všech možných aparátů. Vyrábí to Tony Salva, kámoš z Budějic. A to jsou vlastně takovýhle šuplíky, takže já vlastně si měním zvuk kdykoliv chci, ale většinou zůstávám u toho samého. A to celé je to, ten design, no, to, jak to vypadá, ten peřiňák, to jsou Coffee Custom Caps. A vlastně to je gro mýho zvuku. Já nejsem ani moc jako krabičkář teďkon, takže jako gro mýho zvuku vychází čistě z toho aparátu a sem tam to něčím dokrmím.
Asi důležitý poznamenat, jedná se o normálně lampovej... Jedná se o lampovej zvuk, mám tam lampy, ty koncové lampy EL34, což je vlastně taková klasika. A každý ten šuplík má... Každý ten šuplík má ještě jako svoje specifikum, že potom. Takže vlastně já jsem tady držím nějakýho zrovna Twin, což je jako Fender Twin vlastně. Mám vlastně 3 stupně zvuku, mám tady 3 ty šuplíky a samozřejmě od toho nejméně zkresleného do toho nejvíc zkresleného mám vlastně tady jako plexina, jako Marshall Plexi, legendární zvuk, který mám udělaný. Takový prostě jako skleněný zvuk pro mě. Já ubírám zkreslení, všiml jsem si toho ve studiu, že jako fungují pro mě víc zkreslený věci, že to víc zařezává s kapelou. Není tam ten gain, který toto, ale tady ten zvuk, takovýhle zkreslení úplně minimální, používám minimálně, takže to je spíš jakoby náhražka čistého zvuku. Dospěl jsem k tomu, že nechci kombinovat čistý zvuk, jako klasický čistý zvuk a zkreslený zvuk. Takže já vlastně i zkreslený zvuk vycházím z aparátu, který je dělaný pro zkreslený zvuk. A jenom uberu gain. Vlastně drží si charakter pořád. Drží si ten stejný charakter. Já mě vždycky vlastně přišlo, že to jsou hrozně velký skoky, ten čistý zvuk jako charakterově, že jo. Že někdo má třeba Fender na jedno. Fender tady to, mě to přišlo hrozně zvraty v té písničce, tak jsem vlastně vyšel z toho, že vlastně používám ten jeden zvuk i na zkreslený. Že máš vlastně dva stejný preampy. Dva stejný preampy a jeden je míň a jeden je víc. Takže když zahraju třeba. To je ten míň zkreslený a použiju úplně ten samý zvuk. Tak je to takový prostě víc nadupaný. Samozřejmě jako tady tu plexinu v téhle podobě používám málo, protože tu plexinu používám spíš na sola. Aha. Mám ji i jinak nakroucenou, je víc kulatější, není tak ostrá. A používám potom vlastně na to trošku to na dokrmení jako něco, co vlastně jako obarví, rozsvítí, no. Takže já tady ty zvuky, ty dvě plexiny mám úplně stejný z toho důvodu, aby mi nelídal charakter. Já vlastně nikdy moc na koncertech nebyl zastáncem toho, když kytarista mění kytary furt, mění aparáty vlastně. Já jsem si vždycky zvyk na nějaký zvuk a vlastně mě štvalo, že potom vzal jinou kytaru. A jen málo kytaristy to dokážou dobře, jako, že ti to nevadí vlastně. Dobře, takže máš čistý zvuk, máš jakoby solovej takový. Mám solovej, no. A většinou je staroková kapela, takže většinou jedeš na nějaký, na ten třetí kanál. Já vlastně i předvedu tady za chvíli jako to Soldano nebo Salvado, jak je tady. Ty zvuky jsou si v zásadě docela podobný. Když zahraju... to je ta plexina, jo. A když půjdu na to Soldano... Tak slyšíš, že to je, že ten zvuk tady ten toho Soldána je takový jako vyčištěnější, má jako je brilantnější, ale zase nemá to hezký na těch. A tady to mám přece jenom kulatější, protože nechci, aby ty sola zněly moc ostře. No jasně. Takže víceméně chci, aby gro mýho hraní byl jeden zvuk, který se liší v minimálních rozdílech jako. A proto mám vlastně tady ty dva zvuky nakroucený docela stejně. Já myslím, že to je celkem častý, že lidi jako mají tendenci si nakroutit pořád jako stejný zvuk na všechny. Vždycky vykroutíš vlastně ten svůj zvuk. Dobře, takže máš vlastně 3 aparáty. Můžeš udělat takovou ukázku, že kdybych začal od toho prvního tady. Jsou tam krásně ty schody. Jo, super. Takže to je, a ještě by bylo dobrý zmínit vlastně, že to jsou teda preampy Salvation Audio, ale ta hlava celá, to je vlastně Randall, že to je, jo? To jsem zapomněl zmínit podstatnou věc, protože vlastně vychází to z toho, že to je hlava Randall RM100. Já tam mám vlastně ještě od Tonyho udělanou takovou věc, co se jmenuje MDA board, a ten vlastně je to takový jako takový panílek, který tam daný vlastně do toho konce a dělá takový jako lepší středy. Já ukážu, když budu mít třeba tady ten zvuk. To je s tím boxem, a když ho zamáčknu. Tak
je to pod dekou. A když ho tady mám udělat takovýhle zapínání, když se zapláta ten MDMA box. Tak je to takovýhle ten zvuk. A vlastně jsem si všem jedný zajímavý věci. Před aparátem musí být nepříjemno. Protože pak to hrozně funguje dobře pod mikrofonem a vlastně v té nahrávce. Vlastně. Já jsem si všiml, že když ty aparáty jsou trošku nepříjemný naživo, když u toho stojíš, tak to dobře funguje pod mikrofonem. Naopak, když se to snažíš jako udělat hodný jako takhle podle ucha, tak najednou pod mikrofonem je to už úplně leklý ten zvuk. Takže já většinou jako to mám až trošku jako nepříjemný, když u toho tady sedím. Že? Ale tak počítám, že když stojíš na koncertě, tak jsi o toho dál. Že? Jsem o toho dál, jako hledám si takové místo, kde vlastně mi to hraje dobře na ucho. Nepoužívám in-eary, protože vlastně mě vyhovuje jít dál od aparátu blíž podle toho, jak se potřebuju slyšet. A vlastně ten svůj zvuk si kroutím doma pod sluchátkama, abych viděl, co skutečně leze zvukaři. A to je to gro. Nahraješ teda mikrofonem? Nahraju si mikrofonem prostě to, co mi leze jde k zvukaři, protože vlastně jsme vždycky řešili, i spolu jsme to řešili, co je vlastně zvuk aparátu. No, jako 2 metry od aparátu, ze strany 3 metry, nebo ucho toho. A zvuk je ten mikrofon, který ten signál, vlastně to, ten výsledný zvuk, který jde zvukařovi, a to je u mě AKG 3000 mikrofon, kondenzátorový. Chvilku jsem hledal, jaký mikrofon používat. Prošel jsem 57-čkama klasickýma, že jo, šurkama a AKGčkama jinýma, nebo Sennheiserama, že jo. Všechno bylo plný jedu a já jsem skončil u té 3000ovky tady. AKG 3000, který má vlastně furt tělo. Jo. Není tak jedovatý prostě a potřebuje zvukař na pultu, to jsme domluvený, ho trošičku přižené na vejškách, abych já ty vejšky nemusel mít tady tak nepříjemně. Jo. Takže vozíš svůj mikrák? Vozím svůj mikrofon, vozím, co je důležitý. Pro mě, já nejsem moc už krabičkový, já jsem prostě krabičky přestávám používat. Gro tvýho zvuku je? Gro mýho zvuku je fakt jako to, co jde z aparátu, to, co jde z těch modů, a sem tam to něčím přikrmím. A vlastně i to je veškerá moje filozofie mýho zvuku, je míň věcí, ale lepších. Jako. Já jsem si vždycky říkal, radši prostě investuju než do dvou krabiček do jednoho nejlepšího kabelu za 5000 prostě. Jo. A budu se cítit daleko líp. Jako. A co je pro mě hodně důležitá věc, je stabilizátor elektriky, který vozím z toho důvodu, protože ne vždycky ta elektrika je úplně super, tady ho nemám třeba za play, protože to nějak hraje. Ale kolikrát se stane, že je přepětí nebo podpětí a vlastně ten zvuk strašně trpí. A to cítíš fakt. Jako. Ten zvuk něco je jako jenom jako... něco se děje. A to prostě funguje. Jako ten stabilizér je prostě, myslím, důležitá věc, protože veškerý řetězec můžeš udělat jako super kytara, přesně, super efekty, všechno ti může zkazit elektrika a mikrofon. To je věci, které jsme vlastně dlouho opomíjeli, vlastně, nebo aspoň tady, že jo? Jsou strašně důležitý. Ty. No a ještě teda poslední, samozřejmě nezbytná část je bedna a repráky. Repráky? Já jsem hrál dlouho na Greenbacky Salationy a hrál jsem na velký bedny 4-12, to jsem hrál leta. Měl jsem klasickou Ačkovou, pak jsem měl Bčkovou od vlastně od kofíček, jak jim říkám. Coffee Custom Caps. A měl jsem klasickou Ačkovou bednu 4-12, která byla z tlustý překlišky. Takže byla taková fakt jako nadupaná, tady to, když si před ní stál. Ale pak jsem si všiml vlastně, že líp mi zní v mém stylu hraní jako menší bedny. Takže já jsem se rozhodl pro takovouhle 2-12 bednu. Jsou tam Creambacky, ne Greenbacky, ale Creambacky RH75, 75W repráky, které jsou dobrý na doporučení dneska už Radima Hladíka, který mi říkal, že pro něj to byly nejlepší repráky. Tak jsme je tam dali a vlastně najednou jsem zjistil, že ta 2-12 bedna prostě úplně skvěle funguje naživo. Já se všude slyším, mám takový ten zvuk. Ta bedna je udělaná z tenký překlišky. To znamená, že ten aparát víc rezonuje. Je to až protivný, ale fakt to zase funguje na ten mikrofon. A tady to je takový hybrid, protože má trošku jinak záda udělaný. Jo, že to je taky trošku otevřený. Co je to takový otevřenější. No. Já vždycky si říkám, že to musí být, že hezký, když ten aparát celý prostě drnčí.
než když je to taková ta bytelná bedna, která to všechno drží dohromady. To tlačí. Ale ono to na něco funguje, zase jako na nějaký třeba death metalový kapely, kde potřebuje ten tón být rychlej. Jako. No jasně. Tak ty rychlý tóny naopak vyžadují zavřený záda, že jo? No jasně, no. A aby to jako neunikalo někde. A tady naopak já jsem to chtěl otevřený, aby vlastně to hrálo všude kolem té bedny. Takže otevřený záda, tenká překliška, takže ta bedna, já to tady nemám moc na hlas, ale když mám tu koncertní hlasitost, tak ta bedna tam takhle, takhle lítá. Tak teďkon tady mám, to bych spíš zahrál jako s nějakým singlem, to je Plexina nebo Duplex, to je... Je na takový prostě něžní hraní spíš, to je... Tady mám to nakoplejší teda. Prostě taková ta jenom čistý zvuk bez žádného dokrmení. Jasně. A pak mám ten, na který moc nehraju sola, to je to Soldáno. To je tvůj jako... Tohle to je moje gro. Jo. Takže takhle znej jako... Že to je takový ten chrochtvej zvuk, který mně je tady trošku protivný, ale v kapele funguje. Mně přijde, že jako ten tvůj zvuk, že co jako spojuje ty všechny tři preampy, a takže to je vlastně hodně dynamický, že když hraješ jemně, tak se to vyčistí. To vyčistí a hrozně to... mu sluší. Já jsem teda občas hrou, takže že nespojuju tóny. A ono to tady ten krásně to Soldáno takže podpoří, že vlastně jako že to zprůrazní všechno. No. Já se třeba když hraju koncert, tak se snažím jako ještě jako tolik nespojovat tóny a ono to najednou jako začne hrozně fungovat, ten druh zvuku. Hmm. Koukám ještě na ten mikrofon, co máš u bedny a má to takový atypický držák. Chceš něco o tom říct? No ale pro velký komfort techniků, zvukařů a můj, abych si nekopal furt do stvenu na mikrofon, jsou různý verze husích krků a všeho. Uděláš si svoje značky, že jo, aby mikrofon měl na tom samém místě. A já jsem objevil takovouhle věc, kterou mi doporučil náš zvukař, je to takovýhle esíčko, nevím, jestli vůbec to je od nějaký firmy, kde vlastně mám ten mikrofon tady na značkách na stejném místě a nic mi nikde nevadí, takže já si vlastně tady můžu naštelovat vzdálenost a takhle. Bohužel jsem, mám ho starý, nenašel jsem vlastně v té době, kdy jsem to řešil, že by se prodával. Tě. Takže se teďka dostáváme k tvému pedalboardu a moje první otázka je taková všeobecná, jako je, jaká je vlastně tvoje filozofie ovládání, jak to ovládáš, jestli máš jako co, na každou písničku speciální zvuky? Člověče, no. Ne, já vlastně, jak jsem vlastně už o tom mluvil před chvílí, že já mám rád to gro, když je jednotný prostě. Mám takovýhle zvuk kytary a veškerý jako věci, co se dějou kolem, jsou jenom nuance. Opravdu efekty. Malinko, protože vlastně jako si představu sebe jako zpěváka a kdybych měl prostě 10 různých hlasů, jako... Jo. Takže já prostě mám ten svůj zvuk, to Salvado, Soldáno, a z toho vycházím a všechno, co se děje jenom 10-15%, někdy ještě míň. Takže já vlastně ty krabičky, co mám v pedalboardu, de facto nepoužívám. Výjima prostě nějakých sol nebo něčeho specifického, takže já prostě někde dokrmím, někde zkomprimuju, někde mám trošku delay, ale těším se vlastně na dobu, která přijde jednou, že já vlastně skončím bez krabiček, že půjdu kabelem prostě spojím kytaru s kombem rovnou. OK.
přesto tam pořád nějaký krabičky ještě zůstává. No, jako ono, předtím jsem tak, měl ty pedalboardy takovýhle, teď se to smužuje. Takže, hele, pojďme udělat takové, že projedeš prostě tu signálovou cestu, jo? Řekneš vlastně, co to je a jak to zhruba používáš. Přesně, ještě než se dostanu k tomu vlastně, co se tady děje. Já první přesadu je Buffer Empress, krabička, která je pro mě nesmírně důležitá, i když používám super kabely. Jsou to Monster Cable, já jsem si nebyl jistý, protože jsem střídal kabely teďkom, tak mám Monster Cable. Jsou to fakt festový kabely, takovýhle tlustý, a já do těchto věcí investuju, protože si myslím, že jsou důležitý. I tak jakoby ta ztrátovost v těch kabelech je, proto používám Buffer Empress, který na bázi něčeho, ale to analogová báze, dorovnává ztrátovost těch kabelů. A je to fakt rozdíl, protože většinou ten signál ztratí vejšky, ztratí takový ten prostor, a tady ta krabička to dorovná. A já z té krabičky jdu rovnou potom do aparátu, čili nestrácím signál tou cestou tady přes všechny ty krabičky. Takže furt vlastně mám, jako kdybych hrál rovnou do aparátu. Jasně. Nicméně, když potřebuji občas zapnout nějakou krabičku, tak mám tady G-Lab 3. Vlastně True Bypass listu, kdo neví, co je True Bypass, tak bych chtěl vlastně přiblížit vlastně to, co, o čem jsem před chvílí mluvil, že čím víc, čím další má signál kytarovej cestu, tak tím víc utrpí kor, když leze přes různý krabičky, kde nikdy nevíš, jaký, i když oni mají True Bypass, nikdy nevíš, po jakých obvodech to tam jede. Takže vlastně ta lišta mi umožňuje ovládat spínání více krabiček najednou nebo dělat si výběr, ale hlavně také, aby to furt nelezlo přes ty krabičky. Že to ti to jenom přiřadí do řetězce. Ono to přiřadí do řetězce. A to je, jak si to tady nastavím. Já mám tady možnosti prostě, kolik krabiček, jaký cesty se mi sepnou, jestli chci ovládat MIDI, prostě na jedno sepnutí, protože vlastně ty moduly já tady přepínám přes MIDI. Jasně. Takže já když takhle budu šlapat v mých krásných černých bačkorách. A to jsme chtěli říct, že člověk si tady vymazlí svůj aparát, připraví si prostě z super kamery světla a v půlce natáčení zjistí, že má bačkory, takže i to se může stát při natáčení. Ale ono to zase tak zličí, představte si Zach Wilde, v tom křiváku všechno ukazuje svoje vybavení a pak šlápne bačkorou na pedál. Takže já budu šlapat v bačkorách, nestydím se za to. Takže když šlápnu na jedničku, tak to je plexina jako duoplex, zvuk, který vychází z Marshall Plexy, a ten je čistý. To je tohleto. Na dvojce se mi zapne krabička od stejného výrobce, jako dělá Salvation Audio, tak vyrábí takovýhle krásný Tone Wheel Booster, se to jmenuje, Tone Wheel Boost. Já jako skejťák, ty jako skejťák to oceníme, protože je tam to skejtový kolečko a je to pro mě úžasný nakopávač zvuku, protože on nekrade třeba na rozdíl od té TS9 tady, nekrade ten prostor jako. On vlastně jenom ten zvuk nabudí, ale ten charakter zůstává stejný. A já ho tam mám fakt jenom minimálně, jo. Takže když ho nemám, tak je to tohleto. A když ho mám, ono to tam trošku je, je to pocitový, ale zase to nemá moc. Kdybych jako to přeháněl, tak to dá se to ovládat nohou takhle. Tak to přeženu. Tak bych to měl takhle. Ale já to používám fakt tady, dokonce mám takovou čárku tady a mám to jenom málo. Na backlidy to skoro nepoužívám. Bez toho a s Tone Wheel Boosterem. Skoro to neslyšíš, ale jako pro mě to je taková pocitová záležitost, že se mi to solo trošku hraje jako pohodlněji. Takže to je tu jakoby stupeň na solo. To je můj stupeň na solo. Pak úplně to samý mám tady u toho mýho hlavního zvuku, Salvado. Bez toho a zase s tím Tone Wheel. Takže to je prostě jenom, že já to trošku přikrmím. Víceméně bych si vystačil fakt jenom tady s tím, ostatní věci bych nepotřeboval. Mám tady ještě alternativu TS9, která vlastně, když potřebuji fakt hrát jako heavy metalový solo, prostě kde to mám bez toho. Ještě to víc prolezeno, to má ty středy, takže to... Mám ten zvuk se trošku sploští, ale jestli můžeme být prostý u vás, tak srát na to. Jasně, srám na to. A ještě jenom tak do toho vstoupím, vlastně ty máš tady x jakoby presetů, nějakých 9, 10 presetů.
A to je celá, víc jich nemáš takhle. Víc jich nemám, dokonce ona, tady ta truba, bypass, když tam má 10 pater, jako, no který právě, můžu by... používat. Já jsem furt v tom jednom patru, protože fakt moc nepřepírám. Hlavní je, že mám seplou trojku, Salvado. Na to jedu celý koncert. Hraju solo, dám si plexinu s tím Tomilmu. Pak zase se vracím na... Zase jedu na to. Všimněte si, že mám docela málo gainu. Ale já prostě zjišťuju, v čem dál tím víc, že méně gainu, samozřejmě se to musím přehnat, víc je prostě údernější. Je to rychlejší zvuk. Je to rychlejší a ten gain, když ho předáváme, tak jako dělá kolem sebe takový zamaže to. Který je hezký, když ta kytara hraje samotná. Jako. Ale spustí kapela a najednou jako, prostě když je tam méně, tak to víc prostě jo, zapadá do sebe všechno. Takže no. Ten můj vkus, jako by to někomu mohlo přijít až jako, že nemám skoro zkreslený zvuk, ale když ten aparát je osolený, teď hraje jako fakt jako na 20%, tak to mám samozřejmě. Že to ještě víc saturuje, ještě to víc saturuje, ještě to víc prostě skáče, ty repráky jsou vybuzený. No a jaké je tvoje další krabička, kterou nejčastěji používáš? Další krabička, kterou nejčastěji nepoužívám spíš. Krom jako ladičku nepoužívám vůbec. Ne, to máš technika. Upozorňuji, že tohle všechno je před signálem, čili jako není to v efektové smyčce, je to mezi kytarou a inputem tady do předzesilovačů. Mám tady výborné krabičky od firmy, kterou já mám hrozně rád, to je Lee Hooker, to jsou kamarádi. A oni vychází kolikrát jako ze starých legendárních krabiček, zasahují do toho, dávají do toho něco svýho, že jo. Kolikrát mají lepší komponenty nebo lepší než ty originály. Takže co taky jako občas sepnu, ale myslím, že tak jednou, dvakrát za koncert je kompresor, teda Comp Trip, tady Lee Hooker. A jenom víceméně zase pocitově, abych jako, aby ty tóny byly trošku delší, že občas to potřebu nechávat doznít, že jo. Takže tak je to bez toho. Takhle sepnu. Prostě to jede, ale zase spínám ho minimálně, zase jako mluvím zase o tom, že mě baví jenom ty malý nuance. No a pak tady mám vlastně další krabičku od stejné firmy Lee Hooker. A to je Fast Trip. Vlastně Fast, já jsem nikdy nepoužíval, ale najednou jsem zjistil, že to je docela jako fajn typ zkreslení. Je to taková prostě old school záležitost a na koncertech se ji neodvažuju zapnout, protože vlastně ten můj zvuk už je tak nahlas a tady to ještě jako vybudím, že mi kolikrát jako hned se rozpíská kytara. No. Takže když to předvedu, tak když budu vycházet z toho základního Salvado, jako soldáno zvuku. Spíš na solo. Čili tohle bez toho. A když ho... Ale má už kolem sebe hodně takového bordelu. Musel bych třeba asi víc jako zatlumovat tu kytaru. No. Zatím jsem se neodvážil použít, ale miluju ten efekt a použil jsem ho ve studiu teďkom teda. Nová deska, je to tam. Je to tam, je tam. Ne, fazy, to je... No, to je šílený, to bude úplně chrochtat, ale on má něco, tady ten má něco v sobě krásného a to je taková jako nějaká medovost. Já nemám rád, když tam jako moc ty efekty natáhnou něčeho nepříjemného a tady ten naopak jako furt je krásně medovej, jo. Když bych ho vlastně přehnal. Teďko nevím, co to udělá vůbec. To už vlastně nejsou slyšet ani tóny v tom. Ale tohle některý lidi na to mají postavený celý koncert. Někde to milují. Hele, já hrát takovýhle typ muziky, mě by to bavilo hrozně. Tak založíme kapelu. Jako. Založíme kapelu, fast se budeme fast food. Fast food. Dobře, tak a tady vidím třetí největší krabici. Tady to mám vlastně krabice, já nejsem moc dílejář, můj brácha třeba Matěj, který hraje na aparáty VHT a tady to má i Imrver za play dílej, tím je, to je vlastně charakter jeho. A já naopak dílej používám hrozně málo a pořídil jsem si tady legendární Korg SDD 3000 a ona se dělala dřív jako raková verze, myslím, že Edge z YouTube na to nahrál do desku Joshua Tree. A vlastně tenhle delay je pro mě takovej, že neubližuje tomu zvuku. Já ho mám ještě navíc ve smyčce. No jasně, zaskreslený. No a teď bych kecal si v paralelní
nebo sériový. Jedný z nich to mám prostě zapojený a mám to úplně tak, předvedu to radši. Ukaž, no mě zajímá, já jsem hodně delayový, takže mě vždycky zajímá, jak ty lidi mají nastavený delay. Hele, já ho mám jenom většinou, i když tady mám spousta možností mít spousta presetů. Kolik typů delayů použiješ? Jako? Hele, dva, a když hrajem jednu písničku, to ti ukážu, tak tři, takže můj standard je tohleto. To je takový který, typ díle, který vlastně tady možná zní, že je moc, ale v kapele se ztratí a spíš jakoby tu kytaru spojí jako s tím spotkem. Takže to není díle, který bych chtěl prodat jakože díle, ale spíš jako aby ta kytara jako srostla s tou kapelou. Pak mám úplně ten samý preset, akorát ho mám víc. A tenhle ten díle já už... To by mě možná ještě zajímalo, zahraj jenom akord a pak zatlum. No, já tam slyším, že na něm nějaký tremolo, že jo? Já člověče nevím, já jsem tam nejhezčí zvuky nakroutí můj malej syn tady, který se vrne do pedalboardu a úplně říkám, Mikeši, kde jsi to vzal? To nenašel. Ale tady a ten... A to používáš jako víc jako na čistý zvuky nebo na takový jako... Ale na takový... Jako plochy, jakoby. Spíš plochy, anebo když hraju někde vyloženě nějaký solo, který jako má úplně lítat jako... Tak to je, když jako chci, aby ta kytara byla tak říkajíc ve vzduchu prostě, aby tam plavala. Víceméně používal jsem i jiný díle, ale tím, jak jako zpívám a tady to mě to spíš jako, abych hledal nějaký presety, spíš to chci být svobodný na tom pódium. Jediný co, když si udělat bu-bu-bu na svoje děti nebo na diváky, tak používám ještě tady takový zvláštní preset, kde mám strašidla, jo. A to je tohleto. Vlastně takový nějaký, on si nese sebou nějaký bas, že jo? Nějaká oktáva přidaná. Jo, dobrý strašák, dobrý. Tady bojím, no. A pak mám ještě jeden takový infantilní a to je ten zase, ten kolem toho dělá takový rolničky, to je takový srandovní. Samozřejmě bych ho musel mít jako v tempu asi, který by hrál, ale ten tam dělá takové jako by střepy. Samozřejmě ti v tomhle poměru úplně rozbije to, co tam hraješ normálně. Takže jako většinou to dělám někde, jenom že třeba... A udělám takový efekt, jako nějaký třeba na konci písničky, jako když si to projeví. To je tvůj způsob. Jinak ze mě Edge nebude, jako ne. Já nejsem bíliář. Ne, dobrý. Čím to napájíš? Je to Voodoo Lab, ale nevím který. No. Je to vlastně napájení, vlastně zase jako téma sama pro sebe, protože nějaký krabičky nemůžeš tím napájet, protože ti budou vrčet, že jo. Takže něco napájím přímo ten G-Lab truba je pas lišta má nějaký napájení. Potom to kombinu tamhle s tím napájením, takže já jsem si s tím nemusel hrát, až mi fakt jako nic nevrčelo. A je fakt, že prostě, i když to napájení má stejnou voltáž, samou ampedanci nebo tady ty věci. Tady ty věci, tak je to rozdíl, že to pak někde vrčí, takže s tímhle jsem si musel hrát. Jo. A myslím, že jako pro mě je hrozně důležitý vychytat si tady ty věci, které tě potom můžou štvát na koncertě. Protože vlastně ti vznikne potom to, že ti něco vrčí. Ty hraješ a bere ti to tolik soustředěnosti, že potom prostě děláš chyby zbytečně. No jasně, no. Takže takhle vypadá můj jednoduchý pedalboard a až spolu budeme dělat další díl za 5 let, tak se mě nebudeš moc na co ptát, protože nebudu mít žádnej. Ještě možná jenom jako třeba víš, jaký máš kabely v tom pedalboardu přímo? No ty kabely, co jsem tady mám, samozřejmě zárohový jacky, takovýhle placatý a já jsem to tehdy konzultoval s různýma lidma, s technikem od Mankáčů, mým kámošem, který mi hodně tady pomohl s pedalboardem. Jarda, že jo, pozdravuju ho, takže ten mi
fakt jako by poradil hodně, psali jsme si spolu, že jo? No jasně. Protože no. Vím, že ty jako v tom jedeš ještě mnohem víc než já a máš přehled jako. No a vlastně tady ty propojovačky, ty propojovací kabely mají jacky Hikon nebo Hikon, já nevím, jestli to čte asi Hikon. No a ty kabely dělá Olga Somerová, protože se jmenuje Somer. OK, a ještě mi řekni, ty tam, vidím tam na pedalboardu, že máš takový jako patch bay, do kterého všechno leze a všechno z něj vychází. No, to jsem si vlastně, nemohl jsem sehnat na míru takový, který by mi tam pasoval, takže jsem si ho vlastně jako, koupil jsem komponenty, koupil jsem vaničku, koupil jsem jacky, mám tam 3 jacky a jeden MIDI vstup. Jasně. Právě na ovládání jako těch modulů. A nechal jsem si to vyrobit na zakázku a vlastně Technik má teďkon svazek kabelů, přijde k tomu a má tam barevné pásky. Já vlastně celý aparát mám pro Technika postavený na barevných páskách, takže on přijde a podle barev to tam roztrká a vypojí a je to vlastně hrozná rychlovka. Bez tohohle by to byl fakt jako strašný voser to zapojovat. Jo, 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 já to používám stejně a fakt na koncertech, festival nemáš čas... Bez přemýšlení. No. Bez přemýšlení. A jak říkám, jednou pro mě bude nejlepší patch bay jako kytara versus aparát rovnou, prostě rovně. Tyjo. No a je tady konec. Honzo, moc děkuji, že jsi přišel do tohohle super pořadu. Užil jsi to? Jo. A teď tady máme něco speciálního. Budiš fanfára. A je tady soutěž. A je tady soutěž, přátelé, je tady soutěž. Soutěž od našich partnerů. Můžete vyhrát unikátní ceny od našich většinou kamarádů, který nás podporují jednak v tomto pořadu, ale samozřejmě v tom, na co hrajeme, jak Honza, tak já. Takže děkujeme Coffee Cast & Caps, soutěži přispěli čepkou, kterou můžete vyhrát. Lee Hooker přispěli strunama a kovovýma trsátkama, na který Honza hrál skoro minulých 10-15 let. To je dost možný. Tak, další cena, Salvation Audio čepka, zimní úprava, desítky. A nakonec parádní kabely od firmy Vidara. Takže můžete vyhrát sympatický kytarový set. Pravidla týhle soutěže najdete v popisku tohohle videa, pokud jste v prostředí YouTube. Tam bude odkaz, bude tam napsáno, co máte udělat, je to jednoduchý. Nic se po vás nechce, pár kliků, pár nějakých komentářů a můžete to vyhrát všechno. Takže ještě jednou díky, Honzo. Já moc díky. A nezapomeňte se přihlásit k odběru tohohle kanálu. Taky se nezapomeňte přihlásit k odběru Honzovýho kanálu. Taky najdete odkazy dole. No a sejdeme se někde na pódiu asi, ne, co? Takže ahoj, někdy příště. Čau. Čau.